Ahoj, zdraví Zazy. V tomto seriálu se dozvíš, jak efektivně a rychle připravíš zvuk svého pořadu v programu Pro Tools. Ano, je možné smíchat zvuk ve videoeditoru, ale stojí to čas a nervy. Je to podobně efektivní, jako jezdit po Praze osobním autem v dopravní špičce. Dojedeš do cíle, ale radost a efektivita bude ta tam. V dnešním díle se dozvíš, jak připravíš zvukový materiál pro Pro Tools v programu Adobe Premiere. Nemusíš si zoufat, pokud máš sestřih v jiném programu. Princip výměny souborů je totiž stejný. Zvuková postprodukce začíná ve chvíli, kdy je definitivně poskládaná timelina. Po této fázi přichází grading, některé vizuální efekty, natáčení postsynchronů, kompletace hudební složky a další součásti potřebující pevnou časovou osu. Proto jsem jako první krok nastavil timecode s počátkem na 10. hodině. Proč to? Ze dvou důvodů. Za prvé pak můžeš před pořad dát různé kalibrační signály a také proto, že je-li pořad delší než hodinu, snadněji odečteš jeho délku. Dalším krokem je render videa v takzvané offline kvalitě. Tedy v kvalitě, která má k té distribuční hodně daleko. Často bývá takové video plné různých informací. Text s účelem videa, s timecodem a někdy bývá obraz i záměrně degradován. Je například černobílý a v nízkém rozlišení. Nejdůležitější je však timecode v obraze. Díky němu může práce na všech frontách probíhat v synchronu s timelineou, což práci dělá přehlednou. Timecode v obraze se přidává na kartě Effects zaškrtnutím příslušného políčka Timecode Overlay. Navíc si zde potom můžeš nastavit, kde má být pole s timecodem umístěné, jak má být veliké a tak dále. Abys mohl během exportu videa dál pracovat v Premiere, použij Adobe Encoder. Místo tlačítka Export klikni na tlačítko Q. Video se tak přidá do renderovací fronty, kterou odpálíš stisknutím tlačítka Play. V momentě, kdy máš spuštěnou konverzní frontu, můžeš provést export audio dat. Ten se provádí z menu Export, a to do formátu OMF nebo AAF. Osobně preferuji novější AAF. Zde stojí za zmínku několik věcí. Pro Tools neumí import vícekanálového audia z formátu AAF. Breakout to mono nech proto zaškrtnuté. Vzorkovací frekvence 48 000 Hz a bitová hloubka 24 bitů je standardem. Další volbou je, zda zvukové soubory mají být s AAFkem v jednom balíčku či nikoliv. Podobně jako vzorkovací frekvence a bitová hloubka je standardem i používání formátu WAVE u zvukových souborů. Poslední volbou je, zda chceš exportovat celá audiomédia, nebo pouze jenom jejich část s určitým přesahem. Osobně volím přesah 100 frameů, což při frekvenci 25 frameů za vteřinu dělá 4 vteřiny na každou stranu. Zbývá stisknout OK a zvolit, kam se AAF-ko s příslušnými médii uloží. Pro exporty tohoto typu doporučuji použít vlastní adresář. Import videa a usazení na správné místo v timeline už jsem vysvětlil v druhém a čtvrtém díle první série Pro Tools snadno a rychle a bez zbytečných keců. Proto se zaměřím pouze na import z formátu AAF. Import provedeš tahem AAF souboru z adresáře do tracklistu. Objeví se dialogové okno. V něm, vlevo nahoře, najdeš informace o importovaném souboru, jako je počátek timeliny, bitová hloubka a vzorkovací frekvence. Protože už mám video importované, při importu z AAF tuto možnost zruším. Občasné dialogové okno upozorňuje na části, které nejdou importovat. Tuto informaci můžeš uložit do textového souboru. Já ji nyní ignoruji. Zdá se, že je vše na svém místě. Nyní je na zvážení, zda chceš zachovat volume automatizaci či jinou automatizaci z videoeditoru. Moje zkušenost je, že sloužila pouze orientačně a proto ji kompletně smažu. A je pryč. Stejně tak archivuji tracky, které nejsou třeba, pomocí funkce Hide and Make Inactive. Referenční klip, který jsem importoval z videosouboru, umlčím pomocí funkce Ctrl-M nebo Command-M. Posledním krokem je umístění rozdělených stereostop zpět do stereotracku.
tímto je session připravená na další práci. Dalšími kroky bude gain staging a editace. Jestli nevíš, co to je, koukni na další video a také se podívej na Pro Tools snadno a rychle a bez zbytečných keců. Čau.